to je můj bráška, akorát trošku z jiné čokolády. Tak Bubu, my na tebe máme taky pár dotazů, doufám, že nám odpovíš. První dotaz bude mít určitě Marky. Na Páťu. Ne. Já? Ty máš. Já mám dotaz? Jo. Bubu. Já mám na tebe dotaz. Ty strašně rád tancuješ, že ano? Ano. A jezdíš na soutěže? Jezdím hlavně na betli teda. A co to ten betl je? Tady vidím hromadu lidí a oni asi neví, co to ten betl zrovna bude. Možná vidí, co je betlem, ale to není betlem. Ahoj lidi, tak já bych chtěl říct, že betl je v podstatě poměřování tanečních sil jednotlivců, jednotlivých tanečníků a jezdí právě na tyhle betlování, aby zjistili, kdo z nich je lepší. A o to jde právě v betlu. Každý se snaží jakoby toho druhého zničit, jo? A není to úplně vyloženě o tom, že si dají do držky, ale o tom, kdo umí víc. Tanečně do držky, vůbec. Ano. Tak, super. A já každopádně na tebe prozradím, nebo vím, že ty jsi jako v betlech fakt frajer, dá se říct na celé severní Moravě, a že jsi jako hodně úspěšný, takže jestli k tomu mám něco řekneš, jakoby nějaké vítězství, kterou si nejvíce vážíš, nebo něco v tomhle stylu. Jaké betlové úspěchy? Tak nejvíce si vážím asi, znáte festival Beats for Love? Tak tam jsem vyhrál právě Hip Hop i House a toho si asi vážím nejvíc a potom bylo druhé místo na Queenstown Zone u nás v Ostravě. To bylo boží. Což je docela prestižní soutěž. To si zaslouží určitě potlesky teď. Každopádně, jak Patrik zmiňoval, house není barák, jo, to se ještě dneska řekneme. House? Bubu, house, ty nám tady teďka zatancuješ dům? Ne, dneska budu dělat hip-hop. Budeš dělat hip-hop? Hip-hop? Tak já vám o tom house řeknu později, teď si dáme Bubuho hip-hop, jo? Ukážeš nám to? Tak trošku Bubuho hip-hop. A určitě ho podpořte hodně. Thank you.